Já vás tady vítám. Jsem Roman Kutálek, designer Ashbourne Games. Poslední věc, na kterým jsme pracovali, je Last Train Home. A přišel jsem tady s váma mluvit o takovým zajímavým tématu. V poslední době se objevuje všude. Už to po mně vyhodil i LinkedIn, jestli náhodou nechci něco říct na tohle téma. Očividně to je teďka velký. Rozhodně pro lidi, kteří se chtějí dostat do oboru. A to je imerze. Jak se dělají v imerzivní příběhy, imerzivní mechaniky, tyhle ty věci. Ono je asi nejdřív důležitý první si říct, co to ta imerze je, že jo? To je, že se ten cíl, ten ať už čtenář, nebo v případě her hráč, do toho vcítí, že zapomene na ten svět kolem a na chvíli žije jenom tou hrou. A přiznám, že jsem docela dlouho přemýšlel nad tím, jak to udělat, protože ono to téma vypadá hrozně složitý, ve skutečnosti vůbec není. Když jsem se přemýšlel nad tím, jak udělám si nejdřív prezentaci, jak jsem zjistil, že jsem skončil na 3 bodech. Ono je to strašně jednoduchý, protože ta základní myšlenka, ať už u příběhu nebo u mechanik, ať už člověk dělá ten narrativní design nebo ten systémový, je, že člověk musí mít v hlavě nějaký zážitek, který chce, aby si ten hráč prošel. Takže o čem to je? Dobře, tak je to kapitán, který se dostal do té situace, že najednou uprostřed občanské války je najednou ve velení prostě jednotky legionářů, která se musí dostat domů skrz celou Sibiř, uprostřed toho, kdy se rudí, bílí, zelení a všichni ostatní rozhodli, že se potřebují jeden druhého přesvědčit, aby přestal odporovat. To je první základní bod. OK, tak vím, kdo to je, vím, v jaké je situaci, co si potřebuji představit naprosto nutně, je, jaký to je. A potom musím začít, aby to toho hráče vtáhlo, tak musím začít po malých kouskách. Začnu od toho osobního. Takže nejdřív, ať už dělám příběh, jako to je třeba Vlak náš, nebo Mass Effect. Je to nějaký v podstatě vesmírný policajt. To první je nezahltit hráče, v případě knížky čtenáře, tím obrovským množstvím informací a dat a věcí, co se dějí na pozadí. Jo, ono, co si budeme povídat, takový pan prstenů by poprvé řečeno neměl takový úspěch, kdyby začal tím, že vydá Silmarillion, protože by se k tomu zbytku nikdo nedočet. Důležitý je začíst v malým, v osobním, aby se člověk byl schopný s tím stotožnit, aby se toho byl člověk schopný chytit. Když v Mass Effectu tam je celý ten obrovský globální konflikt, není dostatečné slovo, tam jde o celou galaxii, tak tam to začne tím, že se vás někdo pokusí zastřelit. Osobnější už to nebude. A postupem času, tak jako ve hrách děláme různý tutoriály, kdy postupně odhalujeme jednu mechaniku po druhou, tak to samé se vlastně je třeba dělat s příběhem. Dávkovat to po částech, odhalovat ty větší části toho světa. Pro designéra je důležitý si dávat pozor na obě části, protože nechceme hráče v jeden moment zahrnout hromadou herních mechanik a příběhových záležitostí najednou, protože pak se v tom ztratí. V podstatě
jde o to stavět kousek po kousku ten zážitek. Vždycky je třeba se nad tím, pořád přemýšlet nad tím, že tvořím zážitek. Vezmu toho hráče a chci ho dát do něčích bod, aby v nich nějakou dobu kráčel. Takže ho dám do nějaký situace a tu situaci pomalu rozvíjím, občas rychle, tak, aby vlastně jakoby to zapadalo celý do sebe. V případě vlaku jsme dělali třeba to, že postupně přidáváme problémy. Ano, je tam Sibir a tohlensto a všechno to celý smrdí zimou od začátku do konce a zima je ta hlavní část toho zážitku. A když jsme hráče rovnou hodili do zimy a řekni, OK, tak musíš zařídit, aby všichni měli co jíst, aby měli co vlastně, aby jako bylo v teplo, aby se hnali polovo, aby se musel organizoval tohle, tak toho bude hrozně moc najednou. To je sice realistický, ale bohužel ho to vyhodí, protože na to není připravený. Ještě není v tom místě, ještě není na té vlně té situace. Jo, zatím, když začíná, tak se začíná zvenku. A je potřeba ho postupně do toho vlastně jako ustanovit, postupně ho vpravit krok za krokem do těch bod. Ono není tak jednoduché, je tam postavit a běž. A je to opravdu takový, jakože postupně tvořím ty situace. Takže tam je v případě vlaku ten hráč ani nezačíná jako velitel. Je v second in command, je to prostě dostává velitel, jako velitel je někdo jiný, ten mu dává rozkazy a hráč začíná s tím, že teda OK, tak organizuju tyhle ty malý kousky, které jsem dostal. Rozkazy dostávám zvenku, takže nemusí ještě přemýšlet nad tím, co je teď nejdůležitější, proč, jak, protože na té úrovni ještě není. Teď to je, OK, mám malou skupinu vojáků, o který si musím starat, aha, oni mají nějaký jména, takže to jsou spíš jako lidi, a teď, aha jo, a tohle je medic, takže každý umí něco jiného, rozumím, takže si musím dávat pozor na to, kdo co umí. Jo, cože jsou ty rozkazy? Jo, máme sehnat jídlo, rozumím, to bude asi problém. OK, tak vyrazíme tamhle nahoru, dorazíme tam a ono to hoří. OK, tak tady ty obchody asi neuděláme. Jo, postupně se vlastně eskaluje ta situace a střídáme vlastně jako nový mechaniky s novýma částma příběhovýma. Takže vlastně, když se objeví vždycky nová část příběhu, která je nějakým sem větší a komplexnější, tak ty mechaniky chvíli počkají. A vždycky musí se podporovat navzájem. Takže ano, tady hráči odhalíme celou tu část o tom, že nám lhali a že už je to celý rozhodnutý, protože teď jsme našli ten rozkaz, který vydal Trocký, že nás mají všechny zavřít, odzbrojit a tohle. Zatím nám celou dobu tvrdí, že když odevzdáme zbraně, tak jako můžeme pokračovat dál. A tady koukám na ten rozkaz, který se nám podařilo ukrást, a v něm se píše, že jako nikdo domů nejede. A to je ten první moment, kdy si jako je hráč v té situaci OK, tak tady vyjednávání nebude. A tam ho, v ten moment mu otevřeme novou mechaniku. Protože ano, dozvěděl se, že rudí po něm jdou. A tam se mu otevře ten malinký, krásný element dole, kterému se říká hrozba. A to je, když budeš stát moc dlouho na jednom místě, tak tě najdou. Takže najednou hráč má navíc přidanou mechaniku hrozba, která ho žene dopředu. Všechno je to o tom načasování, postupným dávkování těch jednotlivých elementů. A strašně často slyším, jak se mluví ve hrách o tom, jako třeba i viděl jsem nějaký jako producenty, jako to mluví a podobně. Jo, ale je ta mechanika zábavná? To je špatná otázka.
Protože jestli ta mechanika zábavná je nebo není, je úplně jedno. Ta mechanika může být otravná, ale musí zapadat do toho systému. Nemůžu si spomenout na tu hru, mluvili o ní na Game Accessu nedávno, kdy hráč má motorku a musí se o ní starat, musí tahat sebou pořád a musí si vybírat cestu, kudy s ní jede a podobně. Ta motorka samotná je tam v podstatě jakoby není to ten fun element, není to ta zábava. Je to ta část, která mě udržuje naživu, protože všude kolem je apokalypsa. A to je ono. Ta mechanika nemusí sama o sobě být zábavná. Ta mechanika musí být částí té představy, toho zážitku. Samozřejmě je třeba brát pořád v potaz, že hráči ty hry hrajou z nějakého důvodu. Většinou proto, aby si odpočinuli od něčeho nebo odešli z jednoho světa do druhého a na chvíli zapomněli na své problémy. V tu chvíli dát mu čistý stres od začátku do konce znamená, že to za chvíli odloží a bude hrát lolko, kde si dá to sami znova. Ale to je debata na jiné. Pointou teda je, že mechanika může být velmi cíleně otravná, bolestivá a může být překážkou, ale takovouhle mechaniku tam chcete mít jenom v tu chvíli, kdy to vypadá jako, že tohle je přesně to, co by ten člověk musel řešit. Kdy dodává ten další vlastně vrstvu toho zážitku. Vezmu třeba příklad vlak, kterou mechaniku jsme ze hry vyškrtli. Existovalo tam to, že se rozbíjejí a postupně rozpadají vlastně zbraně a vybavení. Báječná realistická záležitost, je to, ano, je to situace, prostě typ tahám zbraně přes všelijaký močály, přes tady na Sibiři, ještě je musím sbírat občas z padlých rusáků, který když padli na granát, tak možná nebudou v dobrým stavu. To je přesně mechanika, která by tam skoro seděla, ale pak jsme se podívali na ten zbytek. A tam mám. Mám tam hlad, mám tam únavu, mám tam munici, mám tam zimu, mám tam morálku. Celou dobu dělám všechno proto, ať se mi věci nerozpadají pod rukama. Takže přijde tam mechaniku, kdy ještě musím řešit to, že se mi věci doslova rozpadají pod rukama, začíná být už přesně za tou hranicí. Už to je otravný. Už to není zábavný a hlavně, když jsme tam měli všechny ty mechaniky postavené na tom, OK, musím se starat o ty lidi, tak nutnost starat se o věci už byla navíc. Protože věci nebyly jádrem, tím cílem, na které jsme se soustředili. To byla ta posádka toho vlaku. Pro mě, jakožto velitele toho vlaku, který se snaží dostat ty lidi domů, tak pro mě byly důležité dvě věci. Ti lidi a ten vlak. Takže ty zbraně jako takový už byly navíc. Takže to byla přesně mechanika, kterou jsme škrtli. Bylo tam pár mechanik, které byly naopak zase vypadaly jako hej, tohle je hrozně super, tohle bylo zábavný. A koukali jsme na to a no jo, ono by to možná bylo zajímavý, ale nezapadá nám to do konceptu, nezapadá nám to do toho, kdo chceme, aby ten hráč byl. Takže byly tam mechaniky ve stylu OK, nemám peníze, nemám tohle, můžu tady jít a vyplundrovat vesnici. OK,
To je způsob, jakým ve válce získat zdroje. A jo, je to realistický, bylo by to nějakým způsobem zajímavý, jako OK, je to morální rozhodnutí. Jo, no, ale to odebírá z toho hráčova, z té hráčovy pozice. Hráč je tady v tomto případě ten velitel, který se snaží se udržet vlastně jakoby nějakou tu čest, nějakou neutralitu, snaží se udržet ty svoje lidi pohromadě, ať to nezvlčí ta banda, jo, snaží se je dostat domů. Takže plundrovat vesnice od těch nebohých, jako obírat ty nebohy civilisty, jako úplně všichni ostatní v té válce, nebyl dobrý nápad. Bylo to něco, co nás tahalo jinam. Bylo to, OK, je to legionář, je to legionářský velitel. Nemůže jít a je to prostě varianta, kterou nemá k dispozici. A pokud to je věc, kterou nemá mít k dispozici, tak by na to ve hře neměla být mechanika. Protože to je volba, se kterou nemůže pracovat. Což je to, co ho nutí do toho rozhodování, do přemýšlení nad tím, na tou situací, nad tím, co mám k dispozici, s čím můžu pracovat. Tady to jde v podstatě ruku v ruce, ty mechaniky s tím příběhem, kdy ano, je to celý o tom, OK, v jaký situaci je a jak se nám, jak postupuje, jak se věci dějou. Pokud by se změnil příběh třeba později, zrovna u vlaku se nám to neděje, ale kdyby se změnil ten příběh, dorazil by, nevím, Čeliabinsk, dál by dorazil a tam by se zjistil, OK, zradili nás, všechno je to v háji, teď je to, nemůžeme se spolehnout vůbec na nikoho. Tam by bylo možný, to je ten moment, kdyby jsme mu mohli třeba takovouhle možnost odemknout naopak, protože se změnila ta situace. A najednou bychom mu mohli hráči říct, OK, jseš na to sám a všechny tvoje omezení jdou stranou. Jak hluboko jsi ochotný klesnout. To je typicky, co dělá třeba Frostpunk. Začíná a všechno to je dobrý. Ano, hráč se většinou při druhém, nejpozději třetím, jakoby třetí herní seanci dojde jako k tomu, že jo, jasně, všechny problémy zmizí, jakmile pošlu děti do dolu. Ale jako když to člověk hraje poprvé, tak než se tam dostane, tak se mu do toho nechce, do těchto těch věcí. Chce být ten dobrý člověk, chce být ten velitel, který to, jako, to město celý zvládne, aniž by klesnul k takovým věcem. A pak začnou věci být těžký. A to je přesně o tom, vždycky dostat toho hráče do té situace, a nedávat mu možnosti, nedávat mu volby, které v tu chvíli ještě nejsou relevantní. Protože volby, které můžu udělat a volby, které nemůžu udělat, jsou obě naprosto klíčovou část toho zážitku. Pokud chci, aby hráč byl OK, jsem prostě tady policejní důstojník a mám tady prostě pravidla a zákony a tohle musí jít všechno svým způsobem. Budu mít způsoby, jak ty věci řešit, budu mít své variace, nebudu mu dávat možnost dělat věci pod rukou nebo ho teda jako prostě to zastřelit a cestě nemusím patrat znova. No ale když bychom dělali hru třeba z takového Mad Maxe, tak tam to postupně začíná upadávat. Tam se začíná dostat do situace, kde ten hráč potom by se dostal OK a ten gang, co jsem teďka zatknul, jde tamhle zase zpátky. Šéfe, a proč to vlastně děláme? Jo, my nemáme prostě peníze, nemáme kapacity už to, nejsme schopni je prostě někde zavřít, takže aha, takže je to takový celý jako docela zbytečný, co? To byl třeba typická věc toho starého Mad Maxe, byl ten úpadek, kdy on, ten hlavní hrdina, byl poslední vlastně jako jeden z mála policajtů, který se jako ještě snažil něco a kolem něho všechno upadlo do pomalý apokalypsy.
prostě zákon, pořádek, tohle se všechno se úplně rozpadalo, nebyli lidi, nebyla technika, nebylo nic. A ten charakter tam se musel konstantně vypořádávat s tím, že svět kolem něho se mění a ty nástroje, které měl k dispozici, začínají být neefektivní a volby, který neměl k dispozici, začínají být relevantní. To znamená, ano, teď může ty gangstery prostě postřílet. Proč? No protože když nejsou kapacity na to, je zamásnout, tak se určitě nikdo nebude namáhat s tím ho za to nějakým způsobem stíhat. No, nikdo nemá čas. Všechno to je o tom, o té cestě. A příběhy už jsou, byly. Je to takový jako základ, je vždycky cesta někam. Ne vždycky to musí být fyzická, jako tady s naším vlakem. A někdy to je cesta vlastní myslí. Typicky Silent Hill nebo podobný, kdy objevujou postupně vlastně, že dozvídají se, že celá ta věc kolem je metafora pro mě samý a to, co se děje uvnitř. Jde o to v podstatě toho hráče dostat do té situace, kdy už je toho chycený a pak ho tím můžeme provázet. No a teď je otázka, proč to tolik lidí a tolik tvůrců stejně mi ne. Protože ve skutečnosti to vypadá hrozně jednoduše. Vezmu to osobní, začnu přidávat kousky a mám nějakou linii, a kterou se držím a nedávám tam věci navíc nebo to. No, ono je totiž hrozně jednoduchý tu imerzi rozbít. Získat někoho, vtáhnout, není těžký. Lidi jsou tvoření na příběhy. Děti začínají na pohádkách a skočí na cokoliv v podstatě. Ten příběh, jako dostat člověka do příběhu, je vtáhnout, je hrozně jednoduchý. Udržet ho tam je ten hlavní problém. A to je největší problém, protože v případě třeba lidí, co píšou příběhy, je hrozný nutkání tak, a teď tam udělám nějaký twist. Teď tam udělám nějaký překvápko. A problém je, že existují nějaký pravidla, který člověk nastaví i tím vyprávěním. A to úplně nejhorší, co člověk může udělat, je ty pravidla rozbít. Porušit. Když se ty pravidla poruší, tak to toho člověka vyhazuje. Protože najednou ten svět se nechová tak, jak si zvyknul, že se chová. Že doteďka funguje. Takže jak to udělat, když potřebuje, aby se stalo něco, co nečeká hráč? No to je jednoduchý. Když člověk mění pravidla, musí je měnit, ne rozbíjet. Musí tam být nějaký pravidlo, který nahradí to předchozí. Protože pak se nejedná o to, aha, tohle je hloupý, takhle se to dělo, teď se to tak děje, ale začne to být, jo, aha, takže to, co jsem si myslel, že je pravda, bylo ve skutečnosti jinak. A proto je důležité taky, aby tyhle ty pravidla, když se nahrazuje jedno druhým, tak aby to nové pravidlo bylo schopné vysvětlit i to staré. Nesmí to být prostě jenom, OK, tohle bylo celou špatně, to je retcon. Takhle to teďka nebude, teď to bude takhle. Tohle jsou v podstatě ty základy. Absolutní. Dostat člověka do toho, postupně ho rozvíjet ten svět kolem něj, nezahltit ho a potom mu nezačít ty věci pod rukama bořit, když už se na ně zvyknul. A víc už by bylo asi na pár hodin, takže když tak dám prostor pro nějaké otázky nebo... A zdravím, chtěl bych se zeptat, jaká je vaše osobní cesta a jak jste se k tomuhle zrovna vydostal? K tomuhle? Pokusomil. Ale v praxi takhle, já jsem jakoby do her a vůbec do příběhů jsem byl od malinka.
První game design dokument jsem napsal ve 13. Mělo to asi 200 stránek a byla to absolutní snužka nesmyslu. Ale dal jsem si tu práci a napsal jsem to. To je první krok. Vždycky je to prostě začít dělat. Další důležitá věc je u toho taky učit se z chyb ostatních. Když se člověk podívá na třeba na některé filmy, co vyšly, nebo tohle z toho a vidí, tohle nefunguje. Tak to je přesně ten moment, kdy se člověk by měl zamyslet, OK, a proč to nefunguje? Já bych se chtěla zeptat, jak funguje imerze v rámci her, kde není tak signifikantní ten příběh? Jak funguje v hrách, kde není tak důležitý příběh? Tam je super důležitý, aby ty mechaniky samotný vyjadřovaly ten zážitek, tu emoci, tu situaci. Protože v podstatě tam ten příběh člověk musí sdělovat s těma mechanikama. Teď mě zrovna nic nenapadá takhle narychle, ale pokud mám situaci, že dejme tomu, je to hra, je to jednoduchý, je to nějaký zombie shooter nebo něco takového, OK, jak to udělám, abych dostal toho člověka do té situace? OK, tak začnu tím. Dobře. Nemám nekonečné množství munice. Je to survival. Musím pracovat potichu, protože když udělám velký rámus, tak přilákám věci z okolí. Protože je munice omezená, možná by dávalo smysl dát tam možnost věci vyrábět. Takže tam, aby tam člověk třeba se může dostat do té situace, že ten příběh se dá vyprávět skrz ty mechaniky, člověk může začít se samopalem a být v pohodě a postupem času na konci hry mít opačnou progresi a skončit s tím, že má sekáček vyrobený ze zlomeného kusu železa a luk, který si tam vyfidlal z něčeho. To je jedna varianta. Druhá varianta je potom, pokud to jsou vysloveně třeba abstraktní hry víc, nebo tak. Tam jsou báječné věci, jako je třeba Meat Boy, nebo tyhle záležitosti, kde to je víc jakoby abstraktní, tak tam mít v tom schovaný elementy různý. Takže můžou to být věci typu, jakým způsobem se, když skočí na tu pilu, v té obsačce, tak jakým způsobem se vrátí zpátky. V té animaci to může být, aby to vyjádřilo tu situaci toho, že je to v podstatě nesmrtelná kostka, která se z toho nemůže dostat. Takže není to, že OK, začínám znova, ale je to ta samá věc. A pamatuje si, co se tam stalo. Jo, že prostě dají se tam vkládat různý elementy, které naznačují, co se děje na pozadí, aniž bych do toho musel hodit množství jako textu a animací a tohle. Vždycky se dá přidat nějaká drobnost nebo nějaký element, který podporuje ten zážitek, tu situaci. Ale jak říkám, to záleží na tom, člověk si musí vždycky představit, co je ta věc, kterou chci, aby ten hráč si prožil. Ty boty, který si má na zout. Napadá by vás nějaké příklady, kdy byla ta imerze porušena, třeba nešťastnou mechanikou nebo zvratem v příběhu? První věc se takhle krásně naráně, úplně poslední veliký věci, Hvězdní války. Ty nový díly. Protože slyším smích z některých míst. Je očividný, proč je to špatně. Protože vezmu úplně nejvíc, je to Last Jedi. Kdy rozbili
známý charaktery, který se najednou chovají úplně jinak a mají jejich ty klíčové hodnoty, co ten charakter byl zač, najednou nefungují. Prostě OK, Luke Skywalker, to je ten člověk, který stál tváří v tvář Palpatinovi a zahodil meč s tím, že pořád věří, že jeho otec jde zachránit. Jo, tak to je ten člověk, který ucítí něco a vytáhne meč na svého synovce. Tak, děkuju. Jo, to jsou přesně takové ty situace, ten charakter se chovná divně. Pokud k tomu nepřijde nějaké vysvětlení, velmi vzápětí, nějaký, který dává smysl. Jo, jako třeba kdyby tuhle tu scénu s tím, kdy Luke vytáhne ten meč a Ben se, ten mladý, co se potom přeměnoval na Ren, se probudí a schodí ho dolů, kdyby to byla iluze, kterou viděl Ben a nic takového se v skutečnosti nestalo a Ben si jenom myslel, že Luke na něho vytáhl meč, pak by to dávalo smysl. Najednou ten charakter se nechová divně. To je někdo, kdo přesvědčuje někoho jiného, že ten charakter se chová divně. Někoho, kdo ho tak dobře nezná. Ale to se nestalo. Stejně tak potom oblíbená scéna, další taková, kdy tam přejde do toho hyperspace jumpu a rozmetá tím tu flotilu. To je vesmír, kde existují inteligentní, jako umělá inteligence na úrovni těch droidů a podobně. A pokud je to problém načasování, že je to tak strašně těžký to trefit, jako to jsou roboti. Tady je tactical droid, který zvládá prostě kalkulovat všechny možné situace. Vzít jeho inteligence naspat do hyperprostorového torpéda a celý války ve vesmíru tak jako trochu skončily, protože najednou prostě všichni po sobě můžou střílet s torpédama, který mají umělou inteligenci. Když to je schopný ničit ty celý flotily takovýmhle záštěstvím. Tohle jsou přesně ty věci, kdy člověk, jo, ta celá věc, celý je to sci-fi pohádka, kde existuje síla a existují tam bitevní stanice, které jsou schopné mazat celý planety a lidi můžou nechávat věci levitovat. Ale přesto tahle věc vypadá v tomhle hloupě. Proč? Protože takováhle věc porušuje ty ustanovené pravidla, na které si lidi zvykli. Takhle se ten svět chová, takhle to funguje. Jo? Tohle je to, co od toho světa čekám. A najednou... OK. Jakmile ta věc do toho nezapadá, jakmile vypadá na první pocit, jakmile přijdu, vezmu a dám to, ukážu někomu, kdo je úplně novej, tak ten se na to podívá. OK. Ale pokud to dám fanouškovi a on se na to podívá, říká... To je první moment, kdy je dobrý se zastavit a říct, OK, tak tohle možná nebyl dobrý nápad. Protože ano, lidi, to je součást toho celého vtažení se, celého toho vtažení do toho příběhu, protože vy nahradíte ten jeho aktuální svět tím světem, který jste vytvořili. Těma mechanikama, tím příběhem, těma pravidlama. A pravidla jsou strašně důležitý, protože pravidla jsou to, co lidem umožňují se orientovat ve světě, speciálně tom, který jste se vymysleli. Protože to je jediná věc, který se můžou pořádně chytit. A jakmile přijmou hráči ty pravidla za své, tak to je ten moment, kdy jsou už do toho jako ponoření. Ale zároveň to je ten moment, kdy se vám strašně těžko ty pravidla mění. Někdo další? Nebo už došel čas? Došel čas. Tak jo, tak já vám moc děkuju.